Už jste někdy měli takovou radost, že jste ji nedokázali vůbec ani popsat? No tak takovou samozřejmě mám já od pátku. Vlastně od noci už. Už od čtvrtka v noci, kdy se prostě ukázaly ty první výsledky voleb a ty první predikce. A já nevím ani, z čeho má člověk větší radost. Já jsem dokonce popsala svůj pocit na Twitteru, kde mimochodem já jsem na Twitteru potom vlastně celou noc dala asi 20 tweetů. Já jsem opravdu popisovala, co se tu děje, takže doporučuji, podívejte se všichni na Twitter. Já příště se, už jsem teďko se rozhodla, že a vyřídila živý vysílání, takže se příště pokusím dělat třeba v takových situacích i živý vysílání, třeba na YouTube a podobně, abyste měli lepší info tady, co se tu děje. Definitivně se prostě podařilo se něco, v co jsme skoro už nedoufali, a je to tu. Bojo prostě zvítězil na plný čáře. Jeho vítězství, všimněte si ale jedné věci mimochodem. Bojo se vlastně moc neusmíval, moc se neraduje, moc jako neskáká do stropu. Třeba když byly Velikonoce a Brexit party vyluxovala všechny, prostě více před 35% nebo kolik měli, všichni jenom koukali, protože k ním přišli prostě ty, kteří už byli naštvaný z Theresy May, z konzervativců a tak dál a nechtěli k liberálním demokratům tak dál. Takže to bylo ohromné vítězství, Nigel Farage se strašně smál. Všimněte si, že Boris Johnson se skoro nesměje. Vlastně se tváří velmi, velmi jako odpovědně, jasně, evidentně, jako je šťastný, evidentně je to velká věc, ale všimněte si, že tady není vlastně žádná nějaká velká oslava. Jasně, všichni slavíme, ale je to vítězství Borise Johnsona, je svatba s rozumu. Je to něco, jako když Marie Terezie dělala sňatkovou politiku pro svý dcery, pro svý děti. Je to svatba, která vlastně, máte z ní velkou radost, slavíte ji, víte, že tady žádná velká láska není, ale víte přesně, co od těch stran chcete. Víte, co to je za spojenectví. Tyto volby jsou největší šachovou partií v novodobé historii, minimálně tady Británii, co se týče. Padlo nejvíc obětí na takzvaný oltářní stolek. Oltářní stůl bylo jaksi přineseno spousta obětí a Bojo teď přesně ví, že se od něj něco čeká a že to musí udělat. Že on moc dobře ví, že nebyl zvolený proto, že je docela vtipnej, proto, že má jasný a razantní politický názor, proto taky. Ale on moc dobře ví, co všechno padlo a co spousta lidí si musela odříct, aby on byl tam, kde teď je, a přesně chtějí od něj některé věci. A on je teď musí udělat. Já vám to dokonce řeknu, demonstruji vám to na jednom nebo na některých tweetech, nebo tady vyberu jeden, tweet to byl, nebo na Facebooku post. Přesně tohle to říkají brexitáři. Oni říkají, tak Bojo, a teď přesně udělej to, co jsi slíbil. Oni píšou třeba Borisi. Teď Borisi, prostě víš, co máš dělat, okamžitě nás odveď z Evropské unie, jak jsi slíbil, nebo dopadneš jako Corbyn. Teď vám vysvětlím, proč jsou proč brexitáři zároveň oslavujou a zároveň vlastně mají zdvižený prst. Jo. Co se tady totiž doopravdy vlastně stalo mezi řádky, co jinde neuslyšíte. Asi jste si to možná ale odvodili, někteří z vás. Už jsem vám říkala, co se tady stalo. Nigel Farage se rozhodl, že nepovede Brexit party k volbám, že už nechce prostě být politice. Zároveň konzervativci se báli, aby získali prostě, báli se, že jim spousta lidí uteček a voličů a i politiku jim utekla k brexitářům. Takže začala přetahovaná. A nebylo to vůbec hezký, bylo to hnusný, plivali na sebe docela špínu Bojo a Nigel Farage, což bylo pekelný, viděli jste, jak jsem z toho byla zdevastovaná. Nicméně nakonec se to projevilo takto. Ano, konzervativci ve spoustě volebních obvodů takzvaně vyklidili pole a tam získali prostor právě konzervativci, které volili. Proč se třeba stalo to, že spousta obvodů, které tradičně byly spíše dělnickými a volili rudou, čili labounisty, tak najednou oni totiž je oslovili brexitáři, protože najednou labouristi přestali oslovovat, oni si teďko uvědomují, oni totiž řeší problém, že si uvědomujou, že přestali oslovovat vlastně ty svý dělnický voliče, ty, který vždycky měli, protože vlastně ten
dělnický volič, ten toho nezajímají nějaký marxistický, neomarxistický ideály. Oni prostě chtějí to, co prostě dřív ta původní, ta dělnická strana jim slibovala. Tak to je ten základ, to, co ty komunisti jakoby slibovali, prostě dostatek práce, určitá prostě nějaký standard životní a zmenšovat sociální rozdíly. Jo, to jsou nějaké základní věci, ono toho je víc, ale tak to nějak. A v momentě, kdy vlastně jako Jeremyho Corbyna zajímá spíš internacionála, ale ne prostě ty konkrétní věci. Víte, co třeba Jeremy Corbyn prostě třeba před pár dny, před volbama, a ani mu to nedošlo, co říká, tak jak se řešilo prostě, že se Turecko, že jo, tlačí vlastně země, a nejen ono, aby jsme si vlastně my, jako ne Češi, ale aby si ty západní země vzali zpátky ty svý džihadisty, tak vlastně on prostě řekl, on tady chodil a říkal, no byť vám si je zpátky, pojďme, otevřeme jim dveře. A teď ty lidi na něj koukali a říkali, jako tady jsou velmi otevření lidé, jo, je to kolonie, to je tady velká multikultura. A oni říkali, jako fakt? To myslíte vážně? A s tím on opravdu myslel, že ho ty lidi zvolí s takovýmahle řečma, jo. Jako zdravotnictví, jasně, všechno prostě plán, ale vlastně, nebo hezký řeči, jasně, před volbama si vyhodilo prostě fotka dítěte, který bylo na chodbě někde, zdravotnictví je v průšvihu, o tom žádná. Myslím si, že to vyřeší Boris, já nevím, já osobně si nejsem jistá, jestli Boris vyřeší dobře zdravotnictví, ale vím zcela jistě, že Corbyn by ho taky nevyřešil. Jo, Jeza by ho taky nevyřešil, podle mě. Jak se dokonce jako otázka, kdo by doopravdy tady vyřeší jednoho dne to zdravotnictví, já nevím. Já prostě vím přesně, co chci od Bojo a já hodně chci Brexit. A spousta lidí taky. A to je to, co chceme dostat. A to je to, proč on tam teď je. No, takže zjednodušeně. Jo, spousta lidí přestala volit je a začala volit Brexit Party, která, myslím tím je jako Corbynovce, a začala prostě volit Brexit Party, která jim slibovala, vlastně, která měla ten původní návrat k voličům, těm standardním dělnického původu, ale zároveň byla daleko od těch konzervativců, který oni nesnáší standardně. A teď si představte, že oni jim stáhli, velmi krátce před volbama, jim stáhli ty jejich brexitáře a nechali jim tam jenom konzervativce. A teďko, že by se vrátili zpátky k neomarxistům, no to ty voliči nechtěli. Takže tam měli teďko ty konzervativce a teď co? To je normálně strana, kterou oni by nevolili. To jsou lidi, kteří nenávidí kapitalisty a všechno, co představujou, prostě takový ten snobismus i určitý, co představujou možná svým způsobem pro některý voliči konzervativce. Oni by je normálně nevolili. Ale ty konzervativci v těch jejich obvodech byly vybrány tak, aby to byly ty, který skutečně volí jako Brexit, že takový skutečně i byli. A který jim opravdu slíbili, že budou teda i, který přeberou tu agendu od těch brexitářů a budou za ten region volit. Což se doteď tolik nedělo, ale oni se lidi začali všímat a hodně vyházeli v letošních volbách všechny, nebo velkou část těch poslanců, který volili jinak, než ten region chtěl. Většinou to bylo právě proti Brexitu. Takže oni si velmi vyčistili, vyčistila se podlaha od, oni říkají, vyčistili jsme se od zrádců. Ne stoprocentně, ale hodně. A opravdu to byla i trochu poprava tentokrát. Ty volby byly trochu popravou těch, kteří nevolili tak, jak chtěli jejich voliči ve sněmovně. Jo? To bylo taky to odhlasování, prostě, že ne, nesmí se odejít bez dohody a nesmí se pomalu vůbec odejít. Tak to bylo vyřízené. A proto je teďko britská mapa regionu najednou modrá a nikoli červená. Kromě tadyhle Skotska, které naopak ovládlo to žluté, to je vlastně Národní skotská strana, to je ta, co chce referendum. O referendum skotském budeme mluvit zvlášť, to je velmi vážná věc a jistě bude na pořadu dne. Takže vlastně nakonec paradoxně Británie, která odchází od modré se žlutýma hvězdičkama, tak nakonec se přebarvila. Musela se přebarvit na modro-žlutou, aby vůbec mohla odejít. Absurdní záležitost, teda, nebo hlavně spíš na tu modrou, než na tu žlutou, že ta žlutá chce zůstat. Takže asi takhle. Takže skutečně si musíme uvědomit, že co se tedy ještě teďko stalo, ty lidi, teda který původně by volili labornisty dokonce i někdy a případně chtěli volit to Brexit Party, anebo ty, nebo vlastně musíme si uvědomit, že Brexit Party jak vyluxovala UKIP, jo, tedy pravicovou vlastně stranu, tak vlastně
všechno tohleto teď jsou najednou konzervativci. To znamená, že spousta lejbristů a liberálních demokratů teď kritizuje, že z konzervativců se stala radikální pravicová strana, že se posunuli. Oni se vlastně moc neposunuli, oni zůstali tam, kde byli, ale protože jim přibyli, oni vlastně vyluxovali i radikální pravici, rozumíme si, takže oni vyluxovali radikální pravici, předtím se zbavili těch, kteří teda nechtěli moc Brexit, tak ty zůstali u těch liberálních demokratů, kteří si maličko polepšili, ale ne o tolik, jak se čekalo. A takže dneska oni říkají, a dneska prostě se z nich pomalu stávají ty fašisti. A tak je to něco jako v Čechách, kdyby ODSK teďko řekněme vzala si voliče od, no to není úplně ono, jo, ale něco jako kdyby prostě vzala, řekněme v uvozovkách, nabídla prostě zpátky, přišla s prosíkem k Václavu Klausovi mladším, aby šel zpátky, pak by vyluxovala celý SPDčko, voliče i třeba možná politiky, vzala by si je, odkráčela by od toho středu, kde teď je, protože ODSka v Čechách teď je ve středu, dokonce natahuje pacičku i některým extremistickým levicovým jaksi proudům, což je velmi zvláštní záležitost. A protože samozřejmě strana, která vyhodí Václava Klause mladšího za v podstatě úsměvný jako věci a zároveň není schopná ani pozitivně, ani negativně jakkoliv okomentovat to, co dělá Pavel Novotný, v podstatě bezvýznamný člen, jo, starosta Řeporyjí, který ani nemá, není ani v poslaneckým klubu nic, tak jako evidentně s tím tiše souhlasí a podporuje to. Jo. Já si myslím, že nemusím komentovat to, co se děje, asi všichni víte, to je bohužel nepřehlédnutelný, nechápu, co se děje ve vesničce s 3 000 obyvatelema, řeší celá země, ještě Rusko, nechápu, ale a nechápu už vůbec, jak je možný, že se k tomu nikdo jako ze strany nevyjádří, myslím ze strany ODSky. No ale takže ODSka Česká je opravdu taky takhle se posunula, ale jo, kdyby se chtěla posunout tam, kde je teď Boris Johnson a jeho strana, konzervativci, tak by to, co jsem právě popsala, musela udělat. Já se vám snažím přiblížit tu situaci jakoby do českých, zasadit do českých reálí, abyste porozuměli, co se tu stalo. Takže toto se tu teď stalo. Spousta lidí ale měla k Brexit Party velmi srdečný vztah, jak jste viděli v některých mých videích, třeba tu paní, jak měla tu šálu, tak takový oni jsou velmi jako věrní, to jsou loajální voliči, velice věrní. Ale a teďko oni tedy nakonec byli, někteří byli přinuceni, někteří se tedy rozhodli a dali svůj hlas straně, který by ho nikdy nedali, jo, a dali ho Boudžovi. Kůči kterýmu prostě oni moc dobře ví, co proved v uvozovkách Nigelovi. I když ono ve skutečnosti to, co se stalo mezi Borisem Johnsonem a Nigel Faragem, vy z vás, co říkáte, že každý dostal, co chtěl, čili Nigel Farage Brexit a zůstal v podstatě čistý a bez takový, jo, teflonovej, bez těch politických nečistot, který všechny padly na Boudžova. A Boudžov dostal, je prime minister, dostal výsledek. On je druhý Margaret Thatcherová dneska, prostě železná lady, tak on je železný Boudžo. Sice clown, ale je úžasný, že jo, v tomhle dokázal, to skvělý politik. Politik není o tom, skvělý politik, pozor, není, že by byl oblíbený, že byste ho měli rádi. Je skvělý taktik, je skvělý strategicky, plní sliby, což ještě teď uvidíme, jestli je doopravdy plní a čekáte o něj hodně a on to udělá. To je skvělý politik. Politik není otázka srdce, politik je otázka rozumu. Tak, takhle to ještě jenom pro vás, kteří si myslíte, že obdivuju a zbožňuju Boudžova. Ne, já přesně vím, co od něj čekám. A proč jsem ráda, že tam je. Takže vlastně dokonalý, jo. Všichni mají, co chtěli, dokonalý šachy. Jenomže ty lidi teďko ví, a on si teď velmi dobře ví, je vědom, že ty lidi jako teda nechali padnout Brexit Party, nechali padnout UKIP. A to, jako, to jsou letitý věci, to jsou velký, to je velká bolest pro spoustu lidí, pro spoustu brexitářů. Jo. Je to velký vítězství, zároveň velká bolest. Takže on si je vědom toho, že ty lidi ho sledují jak ostříž a jestli neudělá Brexit a nebude dělat to, co oni chtějí, tak ho rozcupujou. Skutečně, on může opravdu skončit jako Corbyn, který tvrdí, že bude rezignovat, ale zatím ještě prej dovede tedy on řekl, že doslova řekl, že rezignuje, ale že nejdříve dovede tu stranu své soudruhy, jako, že jim se pokusí najít s nimi další směr. Tak, ale to je jedno, prostě pro ně je to taky srdcovka. Jo? Oni to, Corbyn je pro ně srdcovka. To je něco trošku jiného než Boudžou. To je jako Nigel Farage. Nigel Farage a Corbyn jsou srdcovky. Ty lidi mají fakt rádi. Jo? Navíc jako Corbyn má charisma, on je takový, jako, je takový otcovský a spousta lidí, pro ně není jenom politik, pro ně je vizionář, pro ně je prostě Lenin, Engels a
Marx pro ně je prostě, je to trošku i náboženství skoro, i bych řekla, jo, teď to trošičku zveličím, ale opravdu. Takže pro ně je těžký, oni by fakt nepřežili, kdyby ze dne na den rezignoval, oni by byli zmatený. Takže prostě ať si dělají, co chtějí, mně to je jedno, já rozumím, že se s tím musí vyrovnat. Ať se s tím vyrovnávají a dělají, co chtějí, já jsem jenom ráda, že Sep a Kladívko jsme ochránili od čísla 10, to je všechno, tečka. Tak, dál, takže to bylo vlastně taky cílem letošních voleb. Dostat vlastně pryč komunismus od čísla 10, jo? Protože ta Labour Party, opravdu to není jenom ta Labour Party, jako byla třeba za Blaira a podobně, ale prostě, nebo dřív tohle je opravdu jiná Labour Party, takže i o to šlo. A navíc ten velký antisemitismus, skoro všichni Židi tady se prostě spojili a volili proti. Jo, opravdu vlastně dokonce dávali posty, jako dneska dávám svoje 3 židovské děti do postele a doufám, že se zítra zbudíme a nebudeme mít antisemitského prime ministra. To, takže opravdu spojili se Židi, spojili se křesťani, protože řada křesťanů nechce Evropskou unii, to jsem dávala v jednom svým už asi rok a něco starým videu, podívejte se do toho reportáže, tak tam mi tam mluví jeden. Je to takový reportáž, tam mluví teda víc lidí, ale taky tam mluví vlastně lidi z církve, kteří vždycky rozdávali letáčky, že se musí odejít z Evropské unie. Tady taky někde jsem měla teď letáček, že nějaký, že křesťani prostě se drží tradiční hodnot. Teď nevím, kde já, jestli ho najdu, tak ho tam pak ještě možná jsem ho vyhodila, ale takže Židi, křesťani se spojili a pak samozřejmě všichni prostě brexitáři a tak dál a lidi s tradičníma hodnotama, navíc všichni živnostníci, protože Jeremy Corbyn mimo jiné vlastně sliboval zvýšení daně bohatým, a samozřejmě ze státňování podniku a tak, ale co jedna důležitá věc, která se pak provalila, je, že vlastně ty zvyšování daní bohatým by se týkalo i živnostníkům. To znamená vlastně, a tady je, to je snad asi, já myslím, že snad jako 50% nebo skoro hrozně vysoké číslo lidí tady vlastně pracuje na živnosták. Jo, že máte domluvený prostě různý jako zakázky nebo spolupráce víc než třeba v Evropě, kde je větší spíš zaměstnanost klasická. Takže tady to bylo taky velký téma. A prostě on najednou byl něco jako se stalo v Čechách, kdy Andrej Babiš taky nejdřív oslovil strašně moc a ano, oslovilo strašně moc živnostníků. A pak po té, co udělali EET, tak samozřejmě ty živnostníci nejenže odešli, obrátili se proti němu a dneska řada z nich vlastně třeba i protestuje na Letní a podobně. Takže něco takového vlastně se dá říct, že tady taky lehce zafungovalo až na to, že Britové už jako trochu tušej a nenechali to ani dojít ani takto daleko. Takže i ty se spojili. Tady to bylo prostě velký. Já se podívám, jestli ještě na něco nezapomněla. No, takže opravdu byla to jako velká záležitost. Byla to prostě velká věc a tak no. Takže ta volba Borise Johnsona byla opravdu taktická. Je to něco, jako jestli se díváte na Survivor, nebo Kdo přežije, nebo tyhle seriály, tam jsou ty kmenový rady. Tohle byla jedna z největších kmenových rad v celé historii, minimálně Evropy. Protože opravdu tohle bylo čistě taktický, spojíte se s protivníkem, s tím, protože víte, že tohle je horší a tohle chci. A tenhle dokáže, co chci. Takže situace je taková, že Boris Johnson, že všichni v podstatě, řekněme, Britové, ti, kteří v to věří v Brexit a tak, prodali svoje stříbrné lžičky po babičce, aby se nakoupila výstroj pro toho, koho určíme generálem a toho, koho jsme určili generálem, tak jsme pro něj všechno obětovali, spojili jsme se všichni, kdo by se normálně nespojil a dali, jo, a dal se prostě mandát. Tenhle ten člověk teď za nás bude bojovat a vyhraje nám tu bitvu, která už měla být dávno vyhraná a kterou předtím nebudu říkat, kdo spackal. Taková situace je, tudíž on velmi dobře ví, jaký situace se nachází a tohle není žádná svatební noc, veselice a podobně. Tohle je prostě čistě další strategický politický jednání. A takhle on taky je. Proto ho asi málo kde neuvidíte poskakovat vesele. On má teď velmi, velmi napjatý rozvrh, což vám řeknu teď, co se bude teď dít v dalším, protože je fair plán připravený, schedule pro Brexit, to vám řeknu v dalším videu, teď hned prostě v dalším videu, který dám hned zítra. Tak, už mám vlastně připravený. Nezbývá, než se radovat. Jsem hlavně hrozně ráda, že zvítězila demokracie, protože to bylo taky nutné. A co mě jediný fascinuje, je, že teprve teď jsem pochopila, já jsem pak teprve v pátek jsem překvapeně začala zjišťovat, nebo už v noci,
že teprve dokonce český novináři teprve jakoby najednou, aha, tak Británie teď odchází z Unie. Já jsem si říkala, Británie už před 3 roky řekla, že odchází z Unie. Ani ty český novináři prostě celou dobu nevěřili a teď najednou, a hrozně bylo vtipný, že najednou začali přes noc začali obracet normálně. A ty, o kterých celou dobu prostě tvrdili, že pomalu neto nebo se vošklíbali nebo něco. A tak najednou prostě jo, dobrý, že najednou zjistili, že ten Bojo není klaun, protože předtím on vlastně nebyl zvolený lidma, že on sice jako měl mandát poslance, ale vlastně byl jako narychlo zvolený místo ty Theresy May, ale teď teprve má ten mandát od lidí. A oni teď teprve pochopili, jak doopravdy vlastně jako silná osoba on ve skutečnosti je, nebo jak dokázal být, i když vy teď jste asi pochopili, že to bylo hodně strategický, že to není jenom o něm, ale rozumíme si. A to, co já vám tady říkám celou tu dobu, co mám blog, což je rok a půl, a to, co já vlastně říkám i svým přátelům a tak celý ty 3 roky, tak to oni pochopili teď přes noc? Wow. To to nejsou jako jenom oni, to jsou i tady v Británii, jako, ale tady v Británii se vědělo, jak to je, jo, takže tady to bylo nějak jako jasný, ale prostě ty zahraniční média, nejenom český, tak teď z toho všichni se překvapeně tváří, a oni ty Britové fakt chtějí odejít. Chtěli. Ale celou dobu si prostě z nich dělali legraci, to viděli, chceme další referendum, no tak teď ho mají. Ještě chtějí něco? Ještě mají pocit, že by to bylo jinak? Bojo nejen, že si zajistil většinu, on si zajistil pohodlnou většinu. On má teď tolik, že prostě i když mu onemocní prostě nějaký ty, nebo nepřijdou, nebo budou rebelovat, tak pořád má pohodlnou většinu. To je prostě nejlepší výsledek od roku 1987 od Margaret Thatcher. Nikdo nepřekonal železnou lady. Ještě nějaké otázky? Už nejsou, samozřejmě, byly odpovězeny. Já jsem strašně ráda. A vám všem, kdo mě sledujete a kdo mě celou dobu sledujete a věříte celou dobu v Británii, i když jsem věděla, že už jako... Bylo to fakt těžké to období. Dokonce bych řekla, že úplně nejtěžší vlastně momenty byly poslední týdny teďko. Teďko vlastně tenhle měsíc listopad a teďko začátek prosince před těma volbama. Já už jsem i z vás cítila, jakože už trošku jako přestáváte věřit Britům, i když já jsem se vždycky do těch videí snažila dávat jako víc energie a pozitivismu než kolem, než jsem třeba cítila. Ale ono se říká, že vždycky největší tma je před koncem tunelu. Že skutečně před těma volbama byla ta největší temnota, ale byla proražena světlem. A úžasným teda. Dokonalým. Takže... Moji milí, děkuji vám za přízeň, děkuji vám za všechny gratulace pro mě i Brity a pojďme, prostě cesta volná, jedeme pryč, 31. ledna odjíždíme a tentokrát už snad doopravdy s premiérem s neuvěřitelně silným mandátem a čeká nás spousta práce, ale časy se blízkají. Blízká se na lepší časy. Libra už teď požírá euro. Od prvního okamžiku, co bylo jasný, že Bojo vyhraje. A my jedeme do finále. Děkuji za přízeň. Krásný den vám přeje Janina z Londýna.